Co to není dobrá vizitka? První! Druhý. To začne později, no, jako volala mi Hana Spudna, že jí volali od Bezruku, ale ne Johana, Johana má vyplý telefon. Začali dát do půl druhé, ne? Prosím? Do půl druhé mi začali dát. A ten úhel se tam dostane do výděku, když tady dobře zvládneme. Tuhle zatáčku! Ty nějaká chřipka na mě leze. Jo, tak co? Jako ty jsi nervózní? No, já tak a budu vždycky u toho. Rájo, myslím, že už můžeš pomalu pouštět. And when